Ahoj, tady okruháři.cz a tohle je pozvánka na náš okruhový den na SPZK, který se bude konat 7. května tento rok tady na brněnském autodromu. Dneska jsme tady na jízdách veřejnosti, fotíme, natáčíme a chtěli jsme vám říct něco k našemu okruhovému dni. Je tam spousta otázek, které naši účastníci mají, který bychom tímto videem rádi zodpověděli. Takže pojďme na to. A chceme dneska probrat vlastně to, co je důležité udělat s motorkou, než přijdete na náš okruhový den na SPZK. Máme tady k tomu nejlepšího člověka Vojtu Navrátila z Motorix N, který vlastně bude na našem okruhovém dni a technický dozor nad motorkama a bude pro vás schopen v podstatě udělat cokoliv, co bude v jeho silách ten den, nějaký naladění podvozku a tak dál. Teď si projdeme motorku, na co je potřeba myslet. Dneska tady máme Versice, v podstatě tím chceme tak nějak demonstrovat, že okruhový den na SPZ-kách je pro jakoukoliv motorku. Jestli je to nějaký enduro, jakákoliv v podstatě silniční motorka, cokoliv máte, přijďte s tím na náš okruhový den, určitě si to užijete. Skútr. Třeba i skútr. Vojto, prosím tě, nemluv prostě a pojďme do toho. Tak. Čím začneme? Základ jsou pneumatiky. To, na čem lidi přijedou kolikrát na okruh, je opravdu šílený. Jo. Přijedou na hrozně upravených motorkách, hrozně přezutý pneumatiky, špatně světý pneumatiky, 10 let starý pneumatiky, potom padají, mají z toho strach a bojí se na okruh. Takže základ je dobře připravená motorka. To znamená dobrý pneumatiky, pěkný stáří, jo, aby nebyly starší jak 2-3 roky. Říká se 5, ale 2-3 roky na ten okruh. Správně nafoukaný tlaky a nemít ty pneumatiky světý do střechy. To, jak se říká. Samozřejmě, pokud ten tlak nebude v pořádku, my jsme to schopni potom na místě upravit. Jasně. Každou individuální motorku. Dobře, takže pneumatiky, tam si myslím, že máme jasno. Tak. Dobrý vzorek, nemít moc starý gumy. Tak, přesně tak. Když ten doletíme na přesně tak. Další věc, šasi, správně nastavený podvozek. Další věc, na čem lidi přijedou. Motorky jsou neservisované, jsou s prázdnýma tlumičema, špatně zařízenýma tlumičema. Nejvíc problémů a pádu nebývá ani tak, že ty tlumiče jsou neservisované, ale jakože na benzínce přijde kamarád a řekne, ukáž, já ti s tím zatočím. Zatočí s tím, ta motorka je bez informací, klukovi se na tom dobře jede, protože nic necítí. Tady zajede do první zatáčky, chytne menší nerovnost, padá, neví proč, pak je vyděšený a bojí se na motorku. Takže správně nastavený podvozek, správně nastavená geometrie. Se vším dokážeme potom zase na tom okruhovém dnu pomoct a přizpůsobit to danému člověkovi na míru. Jo, samozřejmě s mrtvým podvozkem nic neudělám, ale furt se tam budeme snažit posunout nějak tak, aby ten kluk prostě byl připravený, nebo dáma byla připravená na ježdění na okruh, tak aby to bylo bezpečný a připravený k jeho. Tohle si myslím, že je důležité. Já si myslím, že to obecní povědomí a tam jako moc není moc těch vlastně míst, kdy lidi servisují motorky, nejsou odborníci na podvozky, většinou se s tím nic nedělá, maximálně to repasují, ještě do toho třeba dávají špatný oleje. Tak, přesně. My to budeme schopni odhalit a ty se na to v podstatě podíváš, pokud to bude nějaký moc rozašený, budeme to schopni poladit. Tak, přesně tak. Dobře, jdeme dál. Další věc, řetězy. To je individuální věc, na který já úplně tam nebudu pět, ale ty lidi si to musí uvědomit, když se na to video budou dívat, aby se připravili doma. Mít pěkně vyčištěný řetěz, správně našponovaný, aby nebyl vytahaný, zničený, podobné věci a byl namazaný. Co je třeba problém u našponovaného řetězu na motorce? Znemožňuje to práci podvozku, jo, protože vidlice zadní, když jde dovnitř, dílka řetězu se zkracuje. My potřebujeme mít připravený to šasi tak, aby ten podvozek mohl pracovat. Jasně. No, takže když řetěz je přetažený, vadí to pohybu podvozku a vůbec to nedělá dobrotu pastorku vpředu, zadnímu uložení kola a ten řetěz celkově se ničí. Dobře, takže teď jsme jako rozjetý, máme nafoukaný gumy, naladěný řetěz a tak dál, budeme muset ještě taky zastavit, takže bychom si měli říct něco o brzdách. Tak, aby ty destičky nebyly na plech. Jasně. Prosím. Zkontrolujte destičky předtím, než přijedete na okruhový den, mělo by tam být minimálně 3-4 mm. 3-4 mm, aby jsme tady s tím něco byli schopni udělat, jak vpředu, tak vzadu. Tak. Něco těma milimetrama se nemyslí ten plech, to, co je na něm. Jenom pro upřesnění. Jasně, jasně. A co kapalina brzdová? Nemít nalitý nádobky úplně na maximum. Nechat tam často v servisu. Furt a černý kapaliny. Černý kapaliny, žádný kapaliny anebo moc kapaliny. Všechno má za výsledek to, že potom na konci cílovky buď
nebo jakýkoliv rovinky, jedete s páčkou na řidítku, vyděšený výraz a pocit toho, že se člověk zabije, anebo že trošičku začne brzdit, pustí brzdu a ono to najednou začne brzdit víc, protože ta kapalina se natáhne, nemá kam uhnout, tak stlačuje destičky. Samozřejmě nechceme, aby naši účastníci byli vyděšení, my jsme to vzali trošku jako kdyby do extrému, ale opravdu je to důležité zkontrolovat tu motorku. Nicméně, když prostě něco nebude sedět, od toho tam budeš právě ty se svým týmem, abyste se na tu motorku podívali, popřípadě něco poladili. Čím víc toho uděláte doma, tím líp. Samozřejmě budeme tady mít přesto účastníků, takže musíme taky operovat s časem a tak dál. Ale myslím si, že všechny případné problémy jsme schopni pořešit na místě. Tak, jestli nás lidi poslouchali a tohle si připraví, tak to bude stav ideál. Dobře. Vojto, díky moc. Těším se na opravdu den. Jednou z hlavních věcí, na kterou se nás ptáte, je, jestli je možný přijet o den dřív. Možné to je, my v podstatě přebíráme okruh na večer, den před konáním akce, čili když semka přijedete na 7, je možné tady buď rozbalit stan, nebo my budeme mít místa přímo v boxu, kde bude možné přespat. Bude tady občerstvení a tak dále. Takže určitě, pokud se zdaleka potřebujete přijet den před tím, abyste měli dostatek sil druhý den, je to možný. Druhou nejčastější otázku, kterou od vás máme, je samozřejmě počasí. A tady s tím moc nadělat nemůžeme, v podstatě my jezdíme za každého počasí. Celá okruhová scéna, to jak agentury fungují, je taková, že v podstatě se jezdí za každého počasí. Naši instruktoři na to budou připraveni, my také, a kvůli dešti určitě okruhový den nepadá. Po celém okruhu je rozvedená elektřina, čili cokoliv si dovezete, jste schopni napájet. Je tady připojení na Wi-Fi. Za mnou je vidět benzínová pumpa, která je přímo na okruhu. Jsou tady sprchy, jsou tady toalety, je tady v podstatě všechno, co potřebujete k tomu, abyste nějakým způsobem rozumně fungovali. Takže toho se vůbec není třeba bát. Další velké téma jsou pneumatiky. A ptáte se nás často, jestli bude možné na okruhu přezout, po případě koupit gumy, když ji ojedete nebo když přijedete s ojetou gumou. Samozřejmě je lepší připravit se na okruhový den předtím a dojet semka na čerstvých gumách, ale pro případ, že byste gumu ojeli nebo potřebovali novou v průběhu dne, bude tady s náma tým mechaniků, gumy je možný přezout, budou tady v podstatě 2 až 3 dodavatelé pneumatik, od kterých bude možný pneumatiky koupit. Takže co se týče pneu, absolutně žádný problém. Tímto jsme zodpověděli ty nejčastější dotazy, které na nás máte. Samozřejmě, pokud řešíte ještě něco jiného, co není v tomhletom videu, neváhejte nás kontaktovat. Naše kontaktní informace jsou na našem webu, stejně tak jako fotky a videa z toho, co se právě děje na okruzích a tady u nás. Takže těšíme se na vás. Čau.